Pozvání do studia Ponte Reports dneska přijal člen představenstva Unipetrolu, zodpovědný za výrobu, výzkum a vývoj Tomáš Hering. Dobrý den. Dobrý den. Tak dneska, tedy ve čtvrtek 9. dubna, nastal ten den D, kdy tedy oficiálně tedy začala zarážka přerušení provozu v chemickém závodě v Záluží u Litvínova. Zarážka začíná tedy oficiálně dneska, 9. dubna. Měla by skončit 14. června. Co se tedy bude dít během těch dvou měsíců? Zarážku si pojďme rozdělit na tři fáze. Fáze sjetí, fáze oprav, inspekce zařízení, čištění a fáze najetí. Takže teď jsme ve fázi sjetí, kdy v podstatě dochází k řízenému odstavení jednotek postupně, logicky. Začínáme tím, že odstavujeme rafinérské jednotky, pak jednotku, která souvisí s výrobou vodíku, hantýrkou se jí říká POX, parciální oxidace, a pak postupně jednotky, které jsou na petrochemii, a to je polypropylen, polyetylen, polyetylen 3, to je ta nová jednotka, a poslední, ta takzvaná etylenová jednotka, taková ta největší, nejkomplexnější. A to postupné sjíždění spočívá v tom, že musíte napřed ty procesy řádně odstavit, vychladnou reaktory, zastaví se tok hmoty, a pak musíte ty uhlovodíky nebo ten materiál z toho zařízení nějakým způsobem dostat. Kapaliny, ty se dopraví do zásobníků a uskladní. Plyny, ty je nutné takzvaně řízeně faklovat nebo flérovat neboli spalovat na tom takzvaném havarijním nebo polním hořáku. Takže každé to sjetí je spojené i s flérováním, ono je vždycky vidět široko daleko, je to hodně světla třeba přes noc a je vidět plamen. Ten plamen je bezdýmý, protože to je řízené spalování, přidává se tam pára. Takže to je sjetí. Pak nastává fáze, kdy musíte to zařízení inertizovat, to se dělá dusíkem, takže se profukuje zařízení dusíkem, pochopitelně z uhlovodíky nesmí přijít do styku kyslík, to by docházelo k explozím, takže se dusíkem profukuje celé zařízení, takzvaně se inertizuje, zbaví se zbytkových uhlovodíků a připraví se na práci, která v podstatě začíná tím, že se pak ty jednotlivé dílčí technologické celky takzvaně zaslepí a může na ně nastoupit udržba. Mm-hmm. Ta trvá nějakých 4, 5, 6 týdnů, podle toho, jaké práce se dělají. No a pak nastává opak toho sjetí, to znamená najetí, skončí udržbářské práce, všechny ty dílčí technologické celky se zpětně odslepí, technologie se připraví k najetí, začne se zahřívat, tlakovat, napouštět uhlovodíky a postupně se řízeně uvodou všechny jednotky do provozu. Jak dlouho dopředu tahle zarážka je naplánovaná a nejde odložit nebo nešla odložit? Tento zarážkový cyklus, tomu se říká zarážkový cyklus, všude ve světě u těchto typických rafinérsko-petrochemických komplexů je víceméně pořád stejný, 4 roky, a ten vychází ze zkušeností, které sdílejí všechny tyhle ty velké společnosti, zejména z důvodu bezpečnosti. Ty 4 roky je asi tak adekvátní doba na to, aby se zařízení odstavilo, vyčistilo, zinspektovalo, prověřilo stav a vychází v podstatě z dlouholeté zkušenosti. V minulosti byl trend takový, že se dělali třeba po 2 letech častěji, pak i z důvodu, řekněme, komerce, konkurence se ta doba natahovala, až kam už to bylo možné. A myslíme si, že dneska ty 4 roky maximálně jsou zhruba na hraně délky toho cyklu, čili to je daná perioda, nebudu říkat empiricky, ale ze zkušeností, jak to zařízení vydrží. Musíte si představit, že to zařízení se skládá ze spousty různých aparátů, kde základem je doprava uhlovodíků, spoustu potrubí, zásobníků, reaktory, výměníky tepla. A to zařízení se udržuje tak, že vy musíte inspektovat to zařízení, jestli je v pořádku, jestli tloušťka stěny je v pořádku, jestli nedochází k trhlinám. Pak se musíte koukat na to, jestli to zařízení není ucpané, protože je tam spoustu výměny tepla. A pokud v chemickém průmyslu není dostatečná výměna tepla,
tak je něco špatně. Vy musíte chladit tam, kde se teplo generuje, nebo ohřívat tam, kde je jeho potřeba. A pokud výměna tepla není, tak musíte ty výměníky vyčistit. Takže ta doba těch 4 let, když to řeknu tak laicky, je vlastně daná jako kombinace všech těchto atributů a v neposlední řadě takovým klíčovým prvkem v chemickém průmyslu je katalýza, katalyzátory. A katalyzátory to je materiál, který se dává do chemických reakcí proto, aby urychlili chemickou reakci. A ty katalyzátory je potřeba po nějaké době obměnit, protože ztrácejí tu svoji funkčnost, ztrácejí takzvaně životnost. A to se taky plánuje tak, aby ta životnost katalyzátoru doběhla v době, kdy se v podstatě to zařízení odstaví. Takže se časují všechny tyhle ty záležitosti dohromady. A my vlastně během té redukce, co jsme dělali, jsme přemýšleli, co všechno je potřeba udělat a začali jsme od toho nejdůležitějšího. Všechno, co souvisí s procesní bezpečností. Čili aktivity, které souvisí s procesní bezpečností, jako inspekce aparátů, opravy zařízení nebo dílčích kusů zařízení, které je potřeba opravit, které souvisí s bezpečností, tak ty nemohly vypadnout. No a pak tam byly z druhého spektra aktivity, které se sice mohou dělat pouze při odstávce, kdy ty technologické celky nefungují, nepracují, nejsou v nich uhlovodíky. No a tak ty jsme museli vyškrtat, takže pokud jsme třeba měli na mysli nějaké inovace, investiční projekty, které jsou opravdu zbytné, tak jsme je vyřadili. To vyřazování se dělo hlavně proto, aby jsme ušetřili porci těch lidí, které na tom sajtu budou pracovat. Když už jsme tedy u těch lidí, tak kolik lidí, kolik zaměstnanců se bude podílet na tom zarážkovém cyklu? To původní číslo, to je důležité si říct, bylo 2800 externích nebo interních nebo kmenových zaměstnanců těch našich kontraktorů. Pojďme rozdělit naše zaměstnance. Kontraktoři, to jsou lidé, kteří pracují standardně na našem zařízení i mimo zarážkový cyklu nebo mimo zarážkové aktivity. A pak si najímáme další společnosti, které vykonávají ty činnosti právě během té zarážky. No a právě těchto kontraktorů, nemluvím teď o našich zaměstnancích, mělo být původně 2800, my jsme je zredukovali na 1300. Zhruba takové číslo. Kolik z těch 1300 zaměstnanců bude cizinců? Víceméně zhruba polovina. Ta poslední čísla, která byla známa před 14 dny, bylo 595, počítali jsme velice přesně, měli jsme v podstatě nasmlouváno, měli jsme seznamy, měli jsme počty, ale protože ta situace ohledně koronaviru je velice dynamická, dynamická v tom, že se mění legislativa nejenom v České republice, usnesení vlády a omezení a zpřísňují, tak u ostatních států se děje totéž. Takže my vlastně teď s těmi firmami komunikujeme a de facto je jediný dotaz, přijedete, v jakém počtu, s jakými lidmi. Takže se ta čísla ještě postupem času trochu obměňují. Neočekáváme pochopitelně víc, očekáváme spíše míň. A některé ty kontraktory, hlavně na Slovensku, tam máme, budu říkat, největší problém, kde Slovensko je dneska země, která nemá ten počet výskytů koronaviru tak vysoký jako Česká republika, tak jejich opatření směrem k výjezdům jejich občanů jsou přísnější, tak nahrazují anebo redukují. Takže spíše ty stavy jsou teď nižší. Dneska jsme viděli číslo někde kolem 550, ale chceme to dopočítat do nějaké fáze, udělat čáru a říct k dnešnímu dni, k 9.4. to bude tolik a tolik. A uvidíme ještě, jak se situace vyvine do příštího týdne. Bylo opravdu nezbytné v tomto stavu, v tom nouzovém stavu, sáhnout do těch zahraničních rezerv takzvaně, nebo prostě do toho zahraničí pro ty zaměstnance? To je teď nejfrekventovanější otázka vůbec. Je potřeba si skutečně uvědomit, že chemický průmysl je něco, co je opravdu složité. Je to složité proto, že tam pracujete s nebezpečnými látkami, hořlavinami, v podstatě téměř cokoliv, co tam teče a proudí, je explozivní. A pokud se s takovýmto zařízením pracuje, tak potřebujete mít vyškolené specialisty. Specialisty v tom slova smyslu, že to nemusí být univerzitní profesor nebo genetický inženýr, ale musí to být člověk, který ví, do čeho jde, co dělá, jak se pohybuje a tedy. Takže když se podíváte na český trh nebo na český chemický průmysl,
tak ten Unipetrol, potažmo možná před privatizací tehdejší Chemopetrol nebo Unipol, tak my máme v tom Litvínově a v Kralupech de facto tu největší část chemického průmyslu. A těch speciálních firm, které se zabývají činnostmi pro chemický průmysl, není na českém trhu nekonečně mnoho. Když to tak úplně zjednodušíme a budeme se bavit o těch profesích, které jsou potřeba, tak asi takovou nejžádanější profesí jsou například svařeči. Jo? Představte si svařeče, který vám někde svaří branku na barák, ale my potřebujeme svařeče, který umí svářet a mají certifikaci na speciální materiály, speciální ocely s různými příměsi kovů. Potřebujeme svařeče, kteří svářejí na vysoký tlak. A těch svařečů není v České republice nekonečně mnoho. Takže taková nejžádanější artikl jsou svařeči. Jiné spektrum jsou firmy, které se specializují na čištění aparátů zevnitř. Představte si třeba reaktor, který je 30 metrů dlouhá trubka, otočená zpátky a jde takhle nahoru a dolů. Tak to nemůže vyčistit každý. Jednak z toho důvodu, že ne každý má vybavení, tak to vybavení je velmi nákladné, unikátní a je potřeba s ním umět pracovat. Třeba potrubí se čistí takzvanými ješky, takže vypustíte do potrubí zařízení, které zevnitř třeba reaktor vyčistí. No a těch pracovníků na trhu taky není nekonečně mnoho. My máme standardně pro Unipetrol společnost Buchen, která je sice nadnárodní, ale má českou pobočku, a ta se svými kapacitami v podstatě nevystačí na čistící práce a proto se musíme pohlídnout i po někom jiném. No a ten nikdo jiný na českém trhu není, protože co by dělal v ten jiný čas. Takže i ten trh si to v podstatě tak zařídil, že tyto specializované firmy, oni existují, ale oni pendlují po všech těch rafinériích a petrochemích v Evropě a v podstatě se takhle střídají. No a proto musíte sáhnout bohužel i do zahraničních zdrojů. No, kam tedy všude jste sáhali? Už víme, že jste sáhali do Slovenska. Polsko, pak jsou specializované firmy, které se třeba starají o velké rotační stroje, o řídící systémy. To třeba v České republice vůbec nevyrábíme nebo nemáme, tak musíte toho dodavatele, který vám dodal stroj, například společnost Siemens nebo společnost ABB, tak to jsou takové společnosti, které vám jednak dodají stroj a pak vám k tomu dodají servis. A ten servis potřebujete dělat právě v době, kdy ten stroj stojí. Tak to je situace, kdy my musíme sahat i po zahraničních pracovnících třeba z té západní Evropy, jako je Německo, Francie, země Beneluxu, Anglie a podobně. Pojďme se vrátit k těm téměř 600 pracovníkům z ciziny, ze zahraničí, kteří už tady jsou, anebo budou postupně přijíždět? Budou postupně přijíždět, opravdu jednotlivci, jsou tady už od tuším 4.3., když bych měl říct přesně, tak jsou to zaměstnanci společnosti Siemens, myslím, že jsou 4, a pak je to jeden inspektor ze Slovenska, který právě inspektuje tlakové nádoby, takže jsou to jednotlivci. V tomto týdnu se k nám ještě připojí ze jedné německé společnosti, která se zabývá výsypem a násypem katalyzátorů, tak dohromady asi 28 zaměstnanců. To je německá společnost, která zaměstnává celosvětově, bude to dílem Rumuni, budou to dílem lidi z Velké Británie, budou to lidé z Německa. Takže teď v tuto chvíli, k 9.4. jsou to jednotlivci, ale po Velikonocích už začnou ty vlny najíždět. Jak je možné, že i přes tento výjimečný stav je udělena tahle výjimka a můžou sem k nám přicestovat? Toto je, bych řekl, taková velká mýlka. Ona žádná taková výjimka není udělená. Tato výjimka je daná, protože my patříme do takzvaného subjektu kritické infrastruktury. A subjekt kritické infrastruktury to jsou společnosti nebo výrobní celky, které zajišťují strategické dodávky pro český stát. Samozřejmě je to třeba ČES, která dodává elektrickou energii do sítě a mezi ně patříme i my, jako Unipetrol, protože vyrábíme pohonné hmoty a strategické suroviny.
Čili to, proč mohou i v tomto stavu, nouzovém stavu přijet do České republiky zahraniční pracovníci, je dáno tím, že existují pro cestování z a do České republiky výjimka, která je daná tím, že my jsme součástí kritické infrastruktury. Lidé se pochopitelně bojí, ať to jsou lidé z Mostu, ať to jsou lidé z Litvínova, bojí se o svoje bezpečí už v rámci toho koronaviru. Samozřejmě, jak jste schopni zajistit to, že se mohou lidé cítit bezpečně? Pochopitelně je to tak, že společnost jako my, když něco takového plánuje, tak musí komunikovat se všemi orgány. A to pro nás v tuto chvíli je krajská hygienická stanice, ústřední krizový štáb, se kterým komunikujeme prostřednictvím ministerstva průmyslu. Jsou to samozřejmě i jednotlivá města, jejich krizové štáby. Takže po 3nedělní diskuzi se všemi my jsme připravili seznam opatření, která si myslíme jsou v tuto chvíli dostatečná. A ty opatření jsme předložili jak ústřednímu krizovému štábu, tak krajské hygienické stanice a k nahlédnutí i ostatním městům. Ta opatření musí zajistit to, že ty lidé budou po dobu minimálně té karantény izolováni od ostatních, budou muset mít zajištěno ubytování v tom ubytovacím zařízení, dostatečná hygienická opatření. Všechen personál, který s nimi přijde do styku, musí dodržovat přísná hygienická opatření, musí mít osobní ochranné pomůcky a podobně. A v místě pracoviště zajišťujeme to tak, aby ty lidé byli odděleni maximálně od ostatních. A to zajišťujeme například tím, že dislokujeme na spousta místech takzvané malé jídelny, kde maximální počet lidí, kteří mohou jíst pospolu, je 10. Budeme dovážet jídlo těm lidem v těch takzvaných termomiskách. Budeme pro ně zajišťovat i catering formou pojízdných prodejen a podobně. Takže celá ta opatření spočívají v izolaci, nebo pokud možno maximální izolaci. Začíná to tím, že si je na hranicích vyzvedneme. Naše doprovodná vozidla je dopraví z bodu přechodu hranic do místa ubytování. Pokud budou potřebovat... Bude jim změřena teplota alespoň? Nebo... Teplota je změřena vždycky na hranicích, to je daný. Takže oni vlastně překročí hranice. Hranice by neměly překročit, pokud by jim byla naměřena teplota vyšší než 37,5 stupně Celsia. Na těch hranicích oni podepíšou formulář, my tomu říkáme formulář, kde budou souhlasit se všemi současně platnými nařízeními a zákony České republiky, a to včetně těch, které mohou teprve přijít, čili budou akceptovat náš nouzový stav a pravidla. To znamená, že pro ně v tuto chvíli platí veškerá platná pravidla daná legislativou České republiky, včetně těch, co platí v nouzovém stavu. Další opatření je to, že na ně se teď vztahuje takzvaná karanténa. V té karanténě oni mají další nařízení, to znamená omezenější pohyb, pochopitelně zpřísněnější hygiena, nahlášení se na obvodního lékaře v místě toho pobytu nebo v místě výkonu té práce a tak dále a tak dále. Čili oni vlastně tím, že akceptují tyto podmínky, tak přijímají jednak zákony České republiky anebo nařízení České republiky a druhák i ta karanténní opatření. Nemůže se tedy třeba stát, že bych s některými těmi zaměstnanci jela třeba z Litvínova do Mostu tramvají? Nemělo by, protože součástí našich smluv je i to, že zakazujeme cestování nebo dopravu kontraktorům městskou hromadnou dopravou města Most i města Litvínov. Pochopitelně můžou být excesy, ale těm se budeme snažit předcházet, a to i tím, že spolupracujeme s policií České republiky. Před chvílí jsme měli krizový štáb Unipetrolu, jehož součástí už ode dneška jsou i ředitel policie České republiky Most a šéf policie České republiky Litvínov, a tato opatření spolu konzultujeme, diskutujeme, takže se bude i policie snažit, aby ty osoby, které sem ze zahraničí přijedou, budeme mít přesně definovaný seznam, tak aby jsme nějakým způsobem uhlídali. Já ale vždycky apeluji trochu na to, aby ta naše společnost nezačala být jaksi xenofobní.
Ukazuju to i na příkladu těch Slováků, kteří v tuto chvíli jsou z hlediska nakaženosti koronavirem na tom lépe než Česká republika a paradoxně oni se bojí víc přitestovat sem než my. Takže i to je takový docela důležitý aspekt. Pořád jsou to lidé, kteří jedou pracovat, jsou to opravdu v tom oboru, co dělají specialisté, nejsou to trestanci a my se k ním taky musíme tímto způsobem chovat. Takže my se jako Unipetroli vynasnažíme jim to prostředí té nařízené karantény trochu zkulturnit. Už i třeba tím, že při té dopravě, kde máme zajištěno, že když budou potřeba zastavit, tak zastaví jenom na našich čerpacích stanicích benzina, tak jim připravíme nějaké balíčky, občerstvení a podobně. Ono to je důležité i v tom, aby se necítili opravdu tady jak nevítaní hosté. Jo. Takže, a kde budou ubytováni? Pochopitelně v lokalitách tady okresu, určitě Most, určitě Litvínov, Chomutov, Teplice, takže tam, kde ty kapacity jsou. Mhm. Jenom ještě pojďme zpátky na chviličku dovnitř do toho závodu, k tomu jsme se ještě předtím nedostali. Není teda možné, že by se setkali s vašimi třeba kmenovými zaměstnanci? Budou se setkávat. A nebojíte se toho, že kdyby byl některý nakažený, tak to vlastně tak nakazí i toho kmenového zaměstnance? A... My to máme zařízeno tak, že máme takzvané barevné zóny. Takže každý kontraktor, který bude někde pracovat, tak máme rozdělený celý ten takzvaný site, to je takový terminus technicus náš, takže ten areál na barevné zóny a ten se jim přilepí cedulička na helmu a oni vědí, že se mohou pohybovat pouze tady. Naši vybraní pracovníci, kteří dozorují ty práce nebo povolují ty práce nebo kontrolují ty práce, mají stejné označení a mohou se pohybovat taky tam. A musí dodržovat hygienická opatření. Takže samozřejmě dvoumetrový distanc, osobní ochranné pomůcky, kde dneska my máme roušky, rouška chrání vás přede mnou a mě před vámi, ale oni budou mít respirátory, kde v podstatě ten filtr by měl zajistit, aby se ten člověk nenakazil. Mohou se občané Mostu, Litvínova, Chomutova, Teplic, mohou se cítit v bezpečí? Udělali jsme všechno pro to, aby se mohli cítit bezpečně. Já bych to ještě trochu rozvinul. Vy, když provozujete nějaký takovýhle podnik nebo továrnu, která je svým charakterem de facto velice nebezpečná, tak musíte dodržovat extrémní bezpečnostní pravidla a opatření. Když bych to třeba přirovnal k letadlu a řekl bych vám, paní, v tomhle letadle měla být udělaná kompletní inspekce, ale z nějakého důvodu jsme ji neudělali a neskontrolovali jsme to letadlo před vzletem. Nastoupíte do něj a odletíte na dovolenou nebo ne? A my máme něco jako je tohle letadlo. To je chemický areál, ve kterém je opravdu teče hodinově 500 tun uhlovodíků zleva doprava. A my musíme řešit to, aby ten celý site byl bezpečný. Tam jsou desítky tlakových nádob, desítky kilometrů potrubí pod vysokým tlakem, takže to je riziko. A my řídíme ten provoz tak, že minimalizujeme riziko na absolutní nulovou mez. A teď, když to neuděláme, tak se vystavujeme riziku. Vystavujeme se vysokému riziku a vyššímu a vyššímu a vyššímu. Na druhou stranu koronavirus je druhé riziko. A teď my musíme přijmout taková opatření, aby jsme eliminací jednoho rizika nezvýšili to druhé riziko. Takže my jsme se v podstatě rozhodli k tomu, že obě rizika začneme eliminovat. To riziko nemít ten site bezpečný a provozovat ho bezpečně doplňujeme tím, že minimalizujeme rizika právě se šířením tady té nákazy. A to je asi jediný způsob, který můžete v tomto případě použít. Protože když to neuděláte, tak v podstatě neodstavením těch jednotek, nezinspektováním, nevyčištěním, neopravením zvyšujete výrazně to riziko a co si budeme povídat, tenhle site zažil dvě velké havárie. Jedna byla v roce 1974 a tam bohužel zahynulo spoustu lidí, hlavně díky tlakové vlně. A druhá byla nedávno, v roce 2015. Jo. Každá byla svým charakterem úplně jiná, ale tady vidíte, že vlastně tenhle ten
ten chemický průmysl je opravdu nebezpečný, pokud se neprovozuje bezpečně. A celý ten trend zvyšování bezpečnosti je právě o tom, že se zpřísňuje legislativa, zpřísňují se normy a my je nemůžeme obcházet. To prostě nejde. Já vám moc děkuji za návštěvu. Já taky děkuji. Držme si palce. Popřeji vám taky hezké Velikonoce a zase někdy na viděnou. Vám děkuji. Hostem Ponte Reports byl člen představenstva Unipetrolu zodpovědný za výrobu, výzkum a vývoj Tomáš Hering.